promiňte. Budu se muset vzdálit, nemůžu si pomoct. Promiň, ale když se ženská umí takhle vrtět, člověk by si dal říct. No tak. Jenom klid, Marie, to nevadí, ne? Jistě, nevadí. Mně ne. Ale Dan podle mě nemá zájem. Nemá. Nemám? Řekla bych, že ne. Pletu se? Paráda. Borec, jo. Něco ho držel zpátky. A už nedrží. No a není to krásný. Ha, ha, ha.